Pan Skála teď dorazil, vážení přátelé, tak on je hodně vytížený, takže za chvilinku se přihlásí a budeme se povídat o záležitostech. Jenom k tomu minulému pořadu bych chtěl ještě, co mi přišla SMS-ka, tak to je od Kamiňáka Václava, tak ten nám taky vyjadřuje podporu, takže panu Václavovi do Anglie děkujeme. Tak a teďka už pana Josefa Skálu zavoláme. A už jsme tady. Halo, halo, slyšíme se? Dobrý večer. Takže ještě jednou dobrý večer, pane Josefe. A dobrý večer, Vladimíre. Já to vidím asi tak, že si nebudeme tady hrát na něco. My si jsme kamarádi, tykáme si, nebudeme si Pepo taky tykat. Budeme si tykat, klidně, mě to nevadí, naopak. No právě, se známe takovou dobu a to. No právě, takže to je to fér, je to fér. Je to fér, přesně tak. Josefe, prosím tebe, první otázka, která mě jsem si tady připravil. Co říkáš na návrh paní ministryně financí Schillerové, že by měla být zrušena za prvé superhrubá mzda a za druhé, že by měly být zrušeny nebo zrušeny platby státu za takzvané státní pojištěnce, to znamená za nezaměstnané, děti, invalidy a důchodce, a že by to měly platit zvýšenými odvody zdravotního pracovníci a OSVČ. Tento návrh, musím podotknout, nemá podporu ve opozičních řadách sněmovny a bouří se i koaliční partneři KSČM. Tak co nás říkáš na tento návrh zákona paní Schillerové? Mně se to zdá šílené. Já přemýšlím, jestli to paní ministrině myslela vůbec vážně, protože pochopitelně, že to je rána do vazu celému systému zdravotní péče o lidi. A po reakcích, které zaznamenala v podstatě ze všech ostatních parlamentních stran, tak či onak, tak začala házet zpátečku a nějak jsem vyrozuměl dnes na liště v televizi, že snad i pan Andrej Babiš se vyjádřil minimálně skepticky. A na mě to začíná působit dojmem, zda to není tak trošku taková docela přízemní intrika, kdy se naprosto legitimní požadavek, respektive dva legitimní požadavky, tedy první, aby byla zrušena takzvaná superhrubá mzda, protože to je konstrukce zavedená, jestli se nemýlím, Miroslavem Kalouskem. Přesně tak. A finta, která lidem sype písek do očí, protože z jedné strany jim slibuje 15% daň ze mzdy, ale ve skutečnosti, protože se počítá z vyššího základu, včetně tedy kromě hrubé mzdy ze sociálního a zdravotního odvodu, tak fakticky je ta daň přes 20%. Ano. A ta superhrubá mzda měla být zrušena dávno a také programové prohlášení nynější vlády to svatosvatě slíbilo. No a pak je tu další legitimní požadavek, a sice, že lidé, kteří sami nejsou výdělečně činní, a ty si je jmenoval všechny, jejich na 6 milionů, je to většina obyvatelstva, mohou sotva být pokryti z hlediska svých nákladů své zdravotní péče těmi zhruba 73 miliardami korun, které stát momentálně za takzvané státní pojištěnce hradí. A paní ministrině z toho udělala takový zvláštní eintop a galimatiáš, kdy z jedné strany jako nabídla lidem, že budou mít trošku větší čisté mzdy, a zároveň chtěla na lidi, kteří se prací ještě živí, přehodit, abych řekl, břemeno ano. Toho, o čem hovoříme. Já si nemyslím, že paní Schillerová je natolik, já nevím, jak bych ji neurazil, nechci říct hloupá, ale no to je jedno, asi posluchač mi bude rozumět, aby netušila, že takový návrh velmi pravděpodobně tvrdě narazí. A na mě to působí teďko dojmem, jako že s tím vyšla v podobě, která je očividně nepřijatelná,
aby mohla tu zpátečku hodit a aby řekla, což už učinila týžden, kdy se pohádala s Miroslavem Kalouskem v otázkách Václava Moravce, že je tedy skeptická, že vůbec zrušení superhrubé mzdy nastane. Tím se také do pozadí dostane otázka těch úhrad za státu za pojištěnce, takzvané státní pojištěnce. Na mě to působí jako docela přízemní intrika, kterou se cosi chvilku předstírá, aby se o toho ustoupilo a problém zůstal tam, kde je. To znamená, i nadále lidem se bude říkat, že mají 15% daň ze mzdy, přitom jim mají přes 20%, superhrubá mzda nebude zrušena a tak dále, a tak dále. Je to trapas a pokud si nechtěla masochisticky paní ministryně ublížit od samého počátku, z čehož ji nepodezírám, tak těžko se zbavit dojmu, že jde o intriku zhruba směrem, který jsem tady se pokusil naskicovat. Já bych to ještě trošičku se k tomu jako vyjádřit, jestli můžu. Máš naprostou pravdu, oni tam hodějí, já to viděl jako pokusný balónek. Jo, co na to budou říkat? No samozřejmě lidi a poslanci, ty byli proti tomu a právě proto ona řekne, protože nechtěli zrušit superhrubou mzdu, ale Babiš to slíbil. A jak z toho ven? Halo. Samozřejmě, tak se tady řekne, no tak se zruší teda ty platby, mandatorní výdaje státní pojištěnce, který stojí 75 miliard a ty se musí dostat z těch, co lidi pracují. No a protože to nepůjde, no tak hod, my potom ale nemůžeme zrušit superhrubou mzdu. A opět Andrej Babiš chtěl, ale oni to nechtěli. To je obehraná písnička, není to tak? My shodujeme se, Vladimíre, takhle jak já zhruba to vidím také. Já ještě upozorním na dva aspekty té otázky. První je neuvěřitelné riziko, do jakého by se zdravotní péče, respektive její finanční zázemí, dostali, pokud by tento návrh prošel a pokud by česká ekonomika přešla z nynějšího stále ještě jakéhosi takého růstu do záporných čísel. A tedy i odvody zdravotního pojištění by se úměrně narůstající nezaměstnanosti a dalším průvodním jevům dostali do úplně jiné podstatně nižší sumy. V tu chvíli by stát si vlastně mohl mít ruce a říct, dobře, takhle jsme si to zařídili, to není naše vina, že se k nám valí od někud nějaká krize, co my s tím, my jsme závislí na zahraničních trzích, tak halt si to zdravotnictví musí nějak pomoci. No a tady se těžko ubránit jinému dojmu. Jsou hráči na českém zdravotním trhu, kteří pod různými maskami a líbivými hesly usilují o jeho další privatizaci. To je notoricky známo. Já osobně si myslím, že tato intrika má být jakousi přípravnou kanonádou i pro postup tímto směrem. Byť to prokázat nemohu, ale leco z tomu napovídá. A pak bych si dovolil srovnat ještě tu částku 73 či 5 miliard korun za 6 milionů lidí, z nichž někteří svým věkem a priori jsou podstatně častějšími a nákladnějšími klienty zdravotnictví, to znamená jak malé čerstvě narozené děti a batolata, tak z druhé strany seniori, tím spíš, že prostě průměrný věk se zvyšuje a s ním se samozřejmě zvyšuje i zasažení těch vyšších věkových kategorií různými chorobami a zdravotními problémy. Takže když si srovnáme tuto částku, která má pokrýt péči o 6 milionů lidí, nebo více než 6 milionů lidí, z penězi, které se vyhazují na roztodivné neziskové organizace a podobné švindl podniky, poškozující vysloveně zájmy naší republiky, tak si myslím, že i toto je jaksi rovnice, nad kterou je třeba přemýšlet nahlas, velmi kriticky a hnát viníky k odpovědnosti. Ano, na rozpočet na letošní rok je plánováno podle poslanců sněmovny na neziskovky, mám na mysli samozřejmě politické neziskovky, asi 12 miliard korun. Některá čísla hovoří o 15 miliardách, ale na druhou stranu sám Andrej Babiš přiznal u Merklovy, a to je moje otázka na tebe, že na různých dividendách nadnárodních korporací a řetězců a tak dále odchází z naší republiky ročně na 800 miliard korun. Takže ptám se, nebylo by na místě
aby se konečně Andrej Babiš poohlédl na blízké sousedy, tedy na Maďary, a neudělal něco podobného změnou zákona, tedy aby ty korporace museli nebo směli odvádět pouze 10% svých zisků a zbytek by musel být reinvestován tady v republice, jako to je v Maďarsku. Jsi mě mile překvapil, pokud mě ta informace unikla, pokud i sám Andrej Babiš už použil cifru či cifry 800 miliard. Je ano, u Angely Merkelové. Ano, to jsem přehlédl. Díky za to, že jsi mě na to upozornil. To je totiž cifra, kterou spočítala dvojice pan Středula, ano, Josef, ano, šéf naší největší odborové centrály, a Jarda Schulz, věhlasný ekonomický analytik, který léta působí při této centrále a vykonával i roli poradce u různých činitelů exekutivy, naposledy u předsedy Senátu Milana Štěcha. A já jsem tu jejich studii či tu analýzu četl, ona byla připravena pro jakýsi odborářský bilten, a jestli to převzal i pan premiér Babiš, tak to je velmi dobře. Těch 800 miliard nejsou jenom dividendy, to jsou také transferové ceny mezi matkami a dcerami nadnárodních vertikál, kdy u nás přirozeně se jedná o dcery, kdy, jak všichni víme, nebo mnozí to možná nevědí, ale vše, co se účtuje, co já vím, z Wolfsburgu do Škodovky, tak obsahuje mastnou marži. Vše, co se účtuje obačným směrem, tak je v podstatě za režii. Pak tam jsou v tom zahrnuty i další položky, především reexporty takzvané. Možná se opakují i na vlnách tvého rozhlasu, ale já jsem nedávno hovořil s naším velvyslancem ve Spolkové republice Německo Tomášem Podivínským a položil jsem mu otázku, kolik procent z celkového vývozu České republiky do Spolkové republiky Německo představují takzvané reexporty. On mi odpověděl obratem a velmi přesně, to číslo měl v hlavě, a řekl mi, že se jedná o 60%. Připomínám, že Spolková republika je zdaleka největším trhem českých vývozců a že z těch 60%, a to jsem se pana Podivinského zeptal hned na to, většina těch reexportů míří na trhy, které jsme dřív obsluhovali sami. Například Čínskou lidovou republiku a trhy tohoto a podobného typu. A děs spočívá v tom, že buď se jedná o komponenty do výrobků finalizovaných jinde. Málo který Čech možná ví, že v německých automobilech až ke čtvrtině všech komponent pochází z České republiky. A tak ty jdou tam, ale pokud jde o nějaké hotové výrobky, byť s nevelkou přidanou hodnotou, tak ty na třetí trhy jsou se reexportovány třeba přes Německo, míří rovnou od nás, a z toho Německa či jiných zemí tam míří pouze dodací doklady a faktury. No. Tak je to prostě jako zjednodušeno. A tato koloniální závislost má v poslední době už i vysloveně groteskní a zároveň skandální projevy. Já uvedu jeden, o něm jsem se dozvěděl v posledních hodinách. Máme kůrovcovou kalamitu, ta ještě víc zvyšuje podíl surové dřevní hmoty vyvážené tak, jak je, prostě do zahraničí, zpravidla do Německa a do Rakouska. Máme i, řekl bych, velké pěstební plochy kukuřice a dalších plodin, které nejsou pěstovány proto, aby byly přeměněny v potravinové produkty, potravinářské produkty, ale slouží jako náplně do kotlů, z nichž vzniká bioplyn a ten je spalován. A například v jižních Čechách je zaveden, a zdaleka asi nejen tam, takový velice prazvláštní cyklus, kdy dokonce dvakrát do roka se na té samé ploše zase jednou zřejmě ozimí ječmen či nějaká jiná plodina, ten se nechá přes zimu vyrůst a na jaře se ještě poměrně nevelký poseká, aby se tam též rychle zasadila kukuřice, ta se také odváží do Německa do těch bioplynek, čili energie vzniká jinde, my si vymrskáváme pouze svoji vlastní půdu, a jako by to všechno ještě nebylo dost,
tak k nám údajně z Německa a z Rakouska přivážejí cisterny s takzvaným digestátem, což je jakási tekutá, jakýsi tekutý odpad z té hmoty, která teď říkám laicky nakvasí a nebo je fermentována a vzniká z ní ten bioplyn a ten je pak spalován. A tuhle tu močůvku nám vyvážejí zpátky. Údajně ji vyvážejí, protože ona obsahuje i jakési živiny, kterými polévají ta pole vymrskaná tímto způsobem hospodaření, zbavená tedy všech většiny mikroorganismů a toho všeho, co ke zdravé půdě patří. A následek to má ten, že sice tomu vymrskávání půdy řepkou, já nevím, ječmenem, kukuřicí a podobně, pro jiné než potravinářské účely, to nějakým způsobem pomáhá. Nicméně všichni vodohospodáři, lesníci a další se třesou strachy, pokud by například jakési jímky, či jak to nazvá, nádrže a tak dále s touto tekutou močůvkou byly, se staly například ne terčem, ale kdyby nastala třeba větší deště a ta voda by pronikla dál, tak hrozí například masivní úhyn ryb v našich řekách. Nemluvě o tom, že jaké drastické následky by průnik této tekutiny měl v případě, že by k němu došlo do zdrojů pitné vody a tak dále. Čili to je jenom další z mnoha příkladů toho, kam to všechno spěje s tím kůrovcem. Je to něco na ten způsob. S tím kůrovcem zase také možná řeknu posluchačům novou věc. U nás se bude těžit mnohonásobně víc dřevní hmoty, než je normální roční průměr. Ti, kdo jsou majiteli lesů, a víme, že v České republice je to dnes i spousta soukromých majitelů po restitucích a podobně, kteří mají často nevelké lesní porosty v řádu jednoho či několika hektarů, tak podle zákona musí do dvou let vysadit nové po mýtní těžbě, která může být urychlena právě napadením kůrovcem, musí vysadit nové stromy. To stojí peníze, ne malé peníze. Ty peníze budou ještě menším dílem tržby za pokácenou kulatinu a vlákninu, protože cena dřevní hmoty drasticky klesla následkem převisu toho kůrovcového. A mnoha těm soukromým majitelům se může stát, že buď ty sazenice neseženou, protože jich je nedostatek, nikdo nečekal takovou pohromu, anebo na to nebudou mít dost peněz a velcí šibři jsou už připraveni na to, že je budou zahánět do konkurzů a budou v podstatě vyvlastňovat další stovky, možná tisíce lidí, kteří mají nějaký majetek tohoto typu. Čili ta invaze, já jsem malinko odbočil, ale ta invaze v cizím zájmu proti zájmu naší země je děsivá, prorůstá i do sfér, kde by to člověk možná ani nečekal. A Vladimíre, ty máš pravdu, abych se vrátil k jádru tvé otázky, že přihlížet k tomu jenom pasivně je nehoráznost. A ti, co nám říkají, že se s tím nedá nic dělat, samozřejmě lžou. Máš pravdu, že i Viktor Orbán a Maďarsko není větší ani silnější než Česká republika. V tomto projevu je nepoměrně větší kuráž a energii. Otázkou je, nakolik si to samé mohou dovolit někteří z čelných představitelů České republiky. Jak si s ohledem na své podnikatelské jiné zájmy, závislost na různých úvěrových institucích, závislost na dotacích, závislost na trzích. Vrabci si cvrlíkají něco na ten způsob, že jeden z našich oligarchů má v Německu také výrobnu hnojiv. A v Německu jedno ministerstvo rok co rok na jaře určí, která hnojiva jmenovitě mohou být používána. Dovedu si představit, že to je kudla pod krkem onoho majitele výrobny hnojiv a tak dále a tak dále. A já postoji české politické reprezentace postrádám i jinou věc. Zase lidé to mnohdy nevědí, ale celá řada českých, řekl bych, výrobních či bankovních a jiných kapacit byla odkoupena ze zahraničí podniky či finančními domy, které jsou různou měrou státní nebo ve veřejném vlastnictví. To je přeci případ Volkswagenu. Volkswagen není čistě privátním podnikem. V něm mají desítky procent akcí některé spolkové země a podobně. A já už slyším výmluvu,
kteréhokoliv ze státních činitelů byl-li by žádán, aby například řekl paní Angele Merklové, že jaksi má nějakým způsobem zapůsobit na německé korporace, aby se chovali vůči České republice poněkud méně chamtivě. Že by nám na to namítl někdo, no aha, tak to je přeci soukromý podnik a tomu paní Merkelová nemůže poručit. Ale pravda není ani to. Celá řada těchto velkých podniků a také bank jsou podniky z části či úplně ve veřejné vlastnictví, takže chtít po státních činitelích těchto západních zemí, aby zasáhli, je jaksi mnohem nejenom legitimnější, ale potenciálně i s mnohem větším efektem, který by to mohlo přinést. Mluvil jsem asi dlouho, omlouvám se. Ne, v pořádku, bylo to zajímavé informace. Já bych k tomu dodal ještě jednu věc, že byly tady už takové nesmělé návrhy, že by se měly zdanit banky tady u nás, protože my máme všechny banky jako dceřinky, to znamená, že ty své výnosy dávají do zahraničí a je tak, jak si říkal, že se cvrdliká vrabci na střeše o té fabrice jednoho oligarchy v Německu, tak samozřejmě jedná se o Andreje Babiše a jeho firmu, kterou dostavil začátkem roku 2018 v Německu za 1,2 miliardy eur a ta fabrika by měla být, podle informací, které mám, největší v celé Evropě, co se týče umělých hnojiv. Oni to tam nazývali strojenými hnojivy. Takže je naprosto jasné. Samozřejmě to bylo stavěno na úvěr. Úvěrovala to Deutsche Bank a další. Takže ho držej pod krkem. Tak to je jenom tak na dotan. Ale co říkáš tomu, že by se mohli zdanit taky výnosy bank tady u nás, tedy těch dceřinek? Oni se tomu strašně brání, ale proč by to nemohlo být, když to jde v Maďarsku? V případě bank je taková ta připokakaná argumentace, že by od nás odešli a podobně, vysloveně groteskní. Připomeňme si, čím to začalo. Banky české, komerční, tu byly, samozřejmě prováděly politiku úvěrů si kamarádům, kteří pak ty úvěry nespláceli a podobně, a nakupili i roztodivná banka. Nicméně, ty banky byly spolknuty zahraničními subjekty vysloveně za hubičku, zpravidla za zlomek ceny nemovitostí, jimiž disponovali, tedy aniž by se zohlednil velikost bankovního trhu, personál a tak dále. Dostali to za hubičku a byly jim to ještě jako vyčištěno, ty české banky byly odluženy a vzala to na sebe konsolidační agentura. Ano, sanovány. Sanovány, tak. Jakoby nestačilo ani to. V některých případech ty naše banky nakupovaly zahraniční banky s menší bilanční sumou, než měly ty české. Jo? A některé z těch zahraničních bank odpovídaly kritériu, o němž jsem hovořil před chvílí, tedy, že byly parastátními nebo z části státními prostě subjekty. Když nastala krize před 10-11 lety, tak je notoricky známo, že některé z těchto zahraničních matek českých komerčních bank se velice vehementně hojily na úkor svých českých dcer. Ano, říká se, že při té bankovní krizi, tak tam třeba Erste Bank, kdyby neměla Českou spořitelnu, tak zkrachovala, protože Česká spořitelna držela tu svou matičku v podstatě nad vodou díky tomu, že my tady máme daleko vyšší a nehoráznější poplatky, než jakým dovoluje zákon u nich v Německu a v Rakousku například. Ano, souhlasím, přesně tak to je. A když nahlédnete nahlédneš ty a posluchači do směrodatných statistik a jiných věrohodných zdrojů, tak tam člověk narazí na to, že výnos českých komerčních bank, tedy dcer zahraničních bankovních domů, je v průměru třikrát větší výnos na akci, než jejich matek. A s čím to je spojeno, ví i běžný bankovní klient České republiky.
Každý z nás si ukládá na horší časy, abych tak řekl, nebo na jiné účely, peníze do banky, aby neměl to, co mu bylo, aby to neměl někde ve štrozoku. To je, jak si, tak už to je v moderním světě zařízeno. A dokonce v letech, kdy nám stát deklaruje roční růst ekonomiky HDP 3 i více procent, tak tyto banky nám na běžném účtu dávají z pravidla, no v podstatě nulový úrok, a dokonce i na spořících účtech. Ještě nedávno to ve drtivé většině z nich nebylo zdaleka ani 1%, a teď to v některých bankách je kolem 1%. Ano, je. A každou chvíli nám na liště ČT24 vyběhne, že ta či ona banka vydělala v tomto kvartále, já nevím, 8 miliard a 10 miliard čistého zisku a podobně. Takže to je my jsme koloniální dojná kráva i v tomto směru. A já neznám jeden jediný věcný argument, který by jaksi spochybňoval to, že na tyto banky je možné si normálně dupnout a říct, vážení, rýžujete z nás neskutečné peníze, chcete-li tady dál pokračovat, dobře, sekneme vám sektorovou daň, která bude jaksi podstatně vyšší, než u třeba vím, u živnostníka. A když se vám to nebude líbit, prosím, zbalte si kufry a vypadněte. My si založíme svoje komerční banky, které nebudou lidi odírat takovým způsobem, jak to děláte vy. Ve vašem servisu není nic tak jaksi nenahraditelného a nedostižného, aby to nezvládli ti sami čeští bankovní úředníci pod hlavičkou nějakého českého bankovního domu, který podle mém soudu by měl být z velké části, ne-li vůbec, ve státních či veřejných rukou. Konec konců pan prezident Beneš, když byl po Mnichově vyhnán, musel odejít z Československa a z Británie, kde se také necítil dobře po Mnichově, odjel do Spojených států a na Chicagské univerzitě pronášel od února do června 1939 svoje přednášky, tak jedna ze zásadních změn, s níž počítal už tehdy pro poválečné Československo, byla, že banky je třeba v podstatě vyvázat z režimu soukromého zisku, prostě a změnit je v instituce napomáhající rozvoji země a samozřejmě i soukromých podnikatelů a tak dále, a ne, řekl bych, v toho, kdo jim diktuje svoje podmínky a kdo je škrtí. V případě zahraničních bank to má ještě jedno velké úskalí. Zase jsem se rozpovídal moc možná. Promluvíš-li, Vladimíre, s kýmkoliv z branže průmyslové, strojírenské a podobně, taky poví, že když si jde pro úvěr na projekt, který by potenciálně mohl mít nebo dokonce má konkurenta v mateřské zemi té zahraniční banky, která vládne českému bankovnímu domu, tak prostě narazí a má smůlu, protože ta banka samozřejmě jaksi kryje záda svému domácímu klientovi či partnerovi a proti zájmům českého strojírenského průmyslového jiného podniku. Takže to má bohužel tyto souvislosti a následky. Samozřejmě ještě se krátce vrátím k té České spořitelně. Ona se prodala za necelou polovinu ceny, kterou za premiéra Zemana stát vložil na očištění té banky, tedy na sanaci, a když se ho novináři tehdy ptali, proč tedy si prodává za tak malou cenu, tak on říkal, protože se musela ta banka zachránit. A ta se musela Česká spořitelna zachránit, protože tam má většina lidí a důchodců své účty, že by nebylo kam chodit na pro důchody a tak dále. Při tom všem, když už se do toho dalo přes 20 miliard korun jako na sanaci, tak jsme to mohli provozovat my, si myslím, a nemusela se prodávat. Ale to byl takový trend. Takže dneska nám banka nepatří ani jedna snad. Kromě snad je tady jedna banka česká. No. Je záruční a rozvojová, což je specifický ty banky, ano, to je česká. No a pak je tu FIO, což je slovenská v podstatě. Ale já, Vladimíre, asi navážu na to, co si říkal, když dovolíš. Před 10, 9 a tak dále lety, kdy propukla ta veliká bankovní krize, tak ta finanční, ekonomická krize, tak si všichni vzpomenou, kdo už v té době byli v dospělejším věku, že se ve Spojených státech i jinde v západní Evropě gigantickými sumami sanovaly
ty banky, o nich se říkalo, že jsou příliš velké na to, aby mohly padnout. Ano. A já jako to vždycky uvádím do kontextu s tím, co se stane s živnostníkem, malým podnikatelem, který se pustí třeba i v nejlepší víře do nějakého projektu a ten projekt nevyjde. On si na to půjčil bance a ta banka mu klidně sebere i střechu nad hlavou. On prostě nese na trh kůži tohoto rizika. A vůči velkým bankám, kde jejich vrchní patra se koupou v pohádkovém přepichu, pravidlo prostě neuplatňuje. Blíží se nová krize, ta přijde poměrně brzy a odborníci ti potvrdí, že bude ještě mnohem drastičtější z důvodu než ta minulá. A já si myslím, že jedním z klíčových požadavků a cílů české racionální opozice, ať už zleva doprava, musí být to, aby se tentokrát s bankami zacházelo stejně jako s každým živnostníkem. To znamená, když nakupí nějaká manka a budou natahovat ruku, abychom za ně ty dluhy zaplatili, tak musí odevzdat i tu střechu nad hlavou, prostě odevzdat ta aktiva a ne, že zase jak si to za ně zasanujeme a oni se pak dostanou do role věřitelů, kteří z nás, to, co jsme za ně zasanovali přes státní rozpočet, budou dolovat ještě i z úroky, což je následek, masivní následek poslední finanční a ekonomické krize. Pokud já chci věřit, že tentokrát pro tento požadavek získám i řadu politiků, třeba i výrazněji napravo od nás komunistů. Lidí, kteří prostě mají v maličku elementární ekonomická i etická pravidla a nebudou prostě přitakávat na takhle brutální dvojmetr. Já se teď máš pravdu, protože bychom měli hájit především zájmy nás, českých občanů, a to nejenom v nějakých maličkostech, ale i v tom bankovním sektoru, protože konec konců všichni na to doplácíme. Další věc, kterou by mě by zajímala, tvůj názor by mě zajímal, Evropská komise nám vyhrožuje a nařizuje, všimni si, už nám nedoporučuje, ale nařizuje přestat dělat veterinární kontroly na polské maso, o kterém jsme se dozvěděli, jako Česká republika, Česká veterinární správa, že pochází z nějakých pofiderních jatek, kde se tam vozí chcípající nebo dokonce už uhynulá zvířata a potom to maso vozili k nám. A Evropská komise nám zakázala provádět na polské maso veterinární zkoušky. Zatím to veterinární správa odmítla. Odmítl to i český stát. Jak se díváš ty na tento diktát Evropské unie? To už je diktát. No, tomu se říká básníková kapka rosy. Níž je k vidění celý svět. Všem těm, kdo se stále kojí, ukájejí nadějemi, že Evropská unie má sice nějaké mouchy na kráse, či Evropská komise, ale že když na ní malinko zatlačíme, budeme trpěliví a tak dále, že to nějak předěláme a ona bude naslouchat občanům a bude tady ráj, tak tento klub milovníků těžkotonážních iluzí přeci dostal znovu za uši. Tady, kde jde už o lidské zdraví a možná životy, nám pár nikým nevolených úřadů, na které teda i podívaná velice zvláštní, když vidím toho Junckera, jak se šourá v podnapilém stavu. Ale on má i šias. Tak prostě to je tak smíchu a k pláči. Tak oni nám dokonce zakazují bránit svoje vlastní zdraví a životy. Ano, ano. To přeci je taková nehoráznost, která kdybychom měli v čele jaksi partu státníků, kteří nemusí se obávat čeho si někde za zády a ze životopisu, já nevím čeho ještě, tak by přeci udeřili, přibili by tuhle tu sprostárnu na pranýř a řekli by jasně Bruselu, vážení, jak si to s náma vůbec dovolujete mluvit. Oznamujeme vám, že podobným příkazům se nikdy nebudeme prostě to a čím podřizovat a čím víc to na nás budete zkoušet, tím dřív Česká republika pozastaví svoje angažmá i v celé řadě dalších řekl bych, sfér součinnosti s Evropskou komisí a vůbec zváží své další perspektivy, co a jak dál. A
Já jsem rád, že teď odbočím malinko, nevím, jestli si i ty četl, brilantní rozhovor Ivana Davida v Parlamentních listech konce minulého týdne, krátce poté, když vyšlo najevo, že bude lídrem kandidátky SPD do Evropského parlamentu. Já jsem mu samozřejmě k tomu i hned blahopřál, k té kandidatuře. Myslím si, že pokud se Ivan David dostane do Evropského parlamentu, a chci věřit, že tomu tak bude, tak to bude jeden z mála českých europoslanců, kteří tam budou skutečně hájit české národní zájmy, nejenom důrazně a bez nějakých skrupulí, ale také velmi kvalifikovaně. A ten rozhovor, který on dal, byl kouzelný v tom, že celou tu maškarádu prostě o Evropské unii, která nám ji vykresluje v růžových barvách, obrátil z uší na nohy zpátky. A když se optali, jestli je protievropské, říká ne, protievropské je samotná Evropská komise, to je největší škůdce. My jsme pro Evropu, ale pro Evropu úplně jinou a my si to musíme vynutit. A v podstatě řekl jasně, že si nedělá nejmenší iluze o nějaké zásadnější reformovatelnosti stávající Evropské unie. A že je třeba už dnes pracovat na úplně jiném modelu vzájemné, řekl bych, spolupráce, kooperace a vzájemných vazeb mezi evropskými státy. Jsem tomu moc rád a věřím, že Ivan vnese do českého europoslaneckého prostředí úplně jinou krev a úplně jinou energii. Tak Ivan David byl u mě v rádiu minulý týden. To ještě nebylo známo, že je lídr eurokandidátky SPD, já to tedy věděl, ale nesměl jsem to říct. A hodlám ho pozvat zase na příští týden už jako lídra. A doufám a taky pevně věřím, že jako jeden z mála opravdu schopných europoslanců se tam dostane a že bude hájit naše zájmy. A teďka si nakousl téma eurovoleb. Jak vidíš šance KSČM v eurovolbách? KSČM změnilo, to si si všiml samozřejmě se členem, ale změnilo v posledních měsících nebo posledním 1,5 měsíci retoriku. Ono už není tak, já nechci být sprostý, takový, jak se říká, když při té zdi jsou moc, ale dokonce se ozývají. Ozvali se proti, velice hlasitě proti tomu nesmyslu paní Schillerové, ozvali se proti tomu zákazu těch veterinárních kontrol. Jak vidíš šance kandidátů na europoslance? To je jedna otázka, tam je volební nebo lídrině, je opět paní Konečná, jestli se nepletu. Ano. Tak jak vidíš šanci kandidátů do europarlamentu s KSČM? Já samozřejmě jsem členem strany a neumím vlastní straně psát neúspěch, to tak daleko jsem nedošel a nikdy asi nedojdu. Mám řadu měsíců obavy o výsledek eurovoleb pro nás. Teď nám snad nahrává i děsivý vývoj v sociální demokracii, kdy lidé typu Tomáše Petříčka, ano, ještě před asi 4 nebo kolika měsíci snad se neurazí, nebo já nevím, já s ním nemám nějaký kamarádský vztah, v kategorii toho, čemu se říká podržtaška, tak zní rázem ministrem zahraničí a dokonce místopředsedou ústředního výboru sociální demokracie. A je pravda, že jeho poklonkování všemu, co jaksi odporuje zdravému rozumu a českému národnímu zájmu, v naději, že tím udělá ještě nějakou větší kariéru, odpuzuje tolik lidí, že by připustme to mohlo pomoci i navýšení tak bych, volebního výsledku KSČM. Stejně jako celý výsledek z víkendového sjezdu ČSSD, který podle mého soudu je skutečně děsivý. Ano, je děsivý. Děsivý co do
sebeklamu, který předváděl pan Hamáček a jeho kolegové na kamery, že teď jako chytili ten druhý dech a všecko bude výborný. A i co do, řekl bych, politické platformy či politických prohlášení, která vydávali na tom sjezdu a pochopitelně i co do složení nového vedení ČSSD. Jarda Foldyna je člověk, který, každý máme svoje slabiny, Jarda je můj přítel, má i on, mám je já, máme je všichni, no ale Jarda Foldyna pochopil, kam to míří a dokázal se zachovat jako chlap a prostě dal najevo, že s tímhle spolkem nechce mít společného jako přímo vedení, že za to nechce nezodpovědnost. V tom jsme tak trošku na jedné lodi spolu. A možná, že nám ta krize sociální demokracie pomůže. Z druhé strany, fakt, že v čele kandidátky SPD bude Ivan David, tak to je pro mě schizofrenní situace, protože já Ivana považuji za velmi kvalifikovaného a bojovného politika a moc bych si přál, aby v Evropském parlamentu byl. No, je pravdou, že čím víc jaksi kriticky naladěných lidí získá Ivan, tím méně jich potenciálně může získat kandidátka KSČM, tak už to prostě v politice chodí. Takže pokud je o projekt Jaromíra Soukupa, ne zcela rozumím tomu, kam to dojde, zda skutečně vstoupí energicky do eurovoleb, do kampaně před eurovolbami a zda může také magnetizovat určitou část kriticky naladěné veřejnosti. Zatím to úplně jasné není, on to snad ani neříká nikde na hlas. Pokud by k tomu došlo, tak si myslím, že by také prostě levicové strany, včetně KSČM, mohly mít alikvotně méně hlasů prostě díky tomu, že některé z nich přitáhne ten list Jaromíra Soukupa. Moje stanovisko k volbám je známé evropským. Já jsem se vyjádřil už loni v létě, že to chce mnohem razantnější a propracovanější program, kterým bychom se odlišili podstatně víc od všech ostatních kritiků Evropské unie, protože kritizovat Evropskou unii, to je jaksi v modě napříč politickým spektrem. To činí v míře, míž to činí. A souhlasím s tou, Vladimíre, že dnes jakoby Kateřina Konečná a někteří další vyhodnotili vážnost situace před volbami způsobem, který si právě popsal. Mě osobně mrzí, že velmi kvalifikovaný kandidát Jaromír Kohlíček, muž, který hovoří 6 jazyky, který v europarlamentu pracuje už asi 12 let dohromady a který také v životě už za něco zodpovídal, byl ředitelem sklářských fabrik, některých ocelářských provozů a podobně, je místopředsedou výboru pro průmysl europarlamentu, osobně komunikuje s celou řadou prostě směrodatných politiků a biznismenů a podobně, že se ocitl na nedůstojném 17. místě. Ale já jsem přesvědčen o tom, že Jaromír bude překroužkován a že vyskočí prostě na samou špici komunistické kandidátky. O tom jsem chtěl právě hovořit, protože my oba dva jsme s Jardou Kohlíčkem hovořili na společné akci, teda na akci, kde my jsme to přenášeli ve Štětí, ty jsi to moderoval. A já jsem se ho taky ptal, a on mi říkal, ptal jsem se, jak je to možné, že jsi až na 17. místě. A já se ptám, není to tím, že Jaromír Kohlíček se postavil při volebním sjezdu KSČM v loni v dubnu za Josefa Skálu? Jaromír Kohlíček patří chlapům, kteří nejsou zbabělí. Jaromír Kohlíček nejenom na sjezdu, a to i na předchozím sjezdu 9., dal jasně najevo, že stojí na straně změny a tedy podporoval mě. Já jsem si velmi přál, kdyby to dopadlo tak, kdyby to neprohrálo těch pár hlasů, tak jsem si velmi přál Jaromíra Kohlíčka ve vedení strany. Svědomím, že by zároveň působil v Evropském parlamentu, koneckonců Kateřina Konečná je ve stejné pozici, a svatosvatě jsem mu slíbil, že vytvoříme takové zázemí v Praze, aby on mohl trávit ty zhruba 3 dny celé, že tak to bývá od úterý do čtvrtka v Bruselu či Štrasburku, a aby se věci připravovaly v době jeho nepřítomnosti
v takové míře, aby až se vrátí, tak by nezačínal od nuly, ale v podstatě by zpracovával, dodělával by to, co by připravili jiní. My jsme si to svatou svatě slíbili. Máš pravdu, Vladimíre, že Jaromír třeba donedávna byl velmi málo v médiích, že byl jaksi upozaďován i z vlastních řad, mám-li být upřímný. Teď před evropskými volbami já jsem se rozhodl, že to tak, jak si se do toho vložím i osobně a pomáhám Jaromírovi ve vztahu k celé řadě médií, kde nějakým způsobem určitý vliv mám, aby byl zviditelněn, aby dostal příležitost se představit mnohem širší veřejnosti a ta vystoupení, která už má za sebou, jsou skutečně skvělá. Já nevím, jestli posluchači nebo ty, Vladimíre, jste zaznamenali třeba jeho střet s Ditou Charanzovou kolem venezuelské krize v Českém rozhlase. Ne, zaznamenal, já ho neposlouchám. Velmi, velmi důstojný střet, kdy jak Dita Charanzová, tak moderátorka se pokoušeli trvat na naprosto absurdních tvrzeních o tom, že jak se dostal ten Guaido k tomu, že teda teď jako, že snad má být prezidentem a podobně. A Jaromír je cupoval obě ty dámy zdvořile, protože dámy, ale důrazně a přesvědčivě přímými citacemi z venezuelské ústavy a celou řadu dalších informací, které se před českou veřejností tutlají. Já věřím Jaromírovi v tomto směru, je to velmi pracovitý člověk, má charakter, má moc bych si přál, aby byl členem Evropského parlamentu znovu. Já ti můžu, Pepo, slíbit, že ještě před volbami jsem s panem Jaromírem Kohličkem domluven, že tady u nás taky vystoupí, právě protože mě také docela zarazilo, že je až na 17. místě a to i při svých zaprvé zkušenostech, vědomostech a především jazykovém vybavení. A takže si s ním o tom tady budu chtít popovídat. Teď poslední taková záležitost před přestávkou, tak ty si to už načal v té Venezuele a mě by spíš zajímal tvůj názor na chování a vystupování prezidenta Miloše Zemana v poslední době. Mě třeba zarazilo nedávno, když se ho ptali na ten diktát Evropské unie s tím masem, že ho to šlo úplně mimo něj. Že o tom vůbec nechtěl hovořit. Já jsem si, Vladimíre, do rozhovoru, který snad v těchto hodinách nebo zítra vyjde v Parlamentních listech, dovolil takovou poznámku na adresu těchto nemilých překvapení ze strany pana prezidenta, že osobně beru jedno jediné alibi. A sice, že mu někdo, samozřejmě obrazně řečeno, či v přeneseném slova smyslu, drží hlaveň u hlavy. Já to myslím taky. Hlaveň u spánku. Miloš Zeman měl vždy některé názory odlišné od třeba těch, jakého mám já. To jsme věděli a dobře. Ovšem nepřekračovalo to určitou hranici. V tomto případě to spadlo do naprosto nedůstojného suterénu. A zvlášť frapantním, že bych, aspektem toho všeho je ten fakt, že sám Miloš Zeman je přeci opakovaně vystaven dryáčnickým pouličním randálům, které se dožadují v podstatě zrušení legitimních výsledků voleb a dosazení nějakého no-name na hrad místo Miloše Zemana. A já jsem to i v tom rozhovoru řekl, jak by se asi Miloš Zeman cítil, kdyby mu kterákoliv zahraniční velmoc a potom její sateliti začali vzkazovat, že jak si jeho přítomnost na hradě se jim nějak nelíbí a že oni uznávají, co já vím, Drahoše nebo já nevím, ano, koho. Ano. A že ho pozovou ještě do Bílého domu a tam, že s ním jako budou debatovat nebo kam ho pozovou. To přeci tato paralela vývoje u nás je naprosto do očí bíjící. Jejím ústřední postavou je sám Miloš Zeman a tím, jak si hůř se poslouchala slova, jimiž on prostě se k tomu Nicolasi Madurovi postavil tak, jak se postavil. A víte, tam jsou věci, třeba Vasilij Nebenzia nedávno v Radě bezpečnosti informoval o tom, že to je ruský představitel, že v tuto chvíli Spojené státy i některé další západní země
čerstvě dluží Venezuele kolem 30 miliard dolarů za ropu, která ona už dodala. Ano. A to už není o tom, jestli někdo je levičák, pravičák, jestli má takové či onaké názory. To je přeci do nebe volající darebáctví. Darebáctví. Stejně tak Miloš Zeman je natolik moudrý muž, aby věděl, že Venezuela, aby nepřitakával v podstatě té verzi, že si za to Venezuela může za všechno sama. Že to je přeci bohatá země, má hodně ropy a je špičkou mezi státy, když jsou naleziště ropy. A jak je možné, že jako tam dneska je nedostatek potravin a některých jiných nezbytných pro život, pro jaksi, komodit a artiklů. Přeci soudný člověk musí vědět, že z Venezuely je od počátku, kdy ropa se stala fyziologickým roztokem světové ekonomiky, že to je banánová republika, akorát, že těmi banány není ovoce, ale ropa. Že ve Venezuele zůstává vždycky nepatrný zlomek toho, co té konečné prodejní ceny. A že Venezuela byla záměrně a programově profilována svým severním sousedem jako banánová republika i v tom smyslu, aby si v podstatě nevybudovala své vlastní ekonomické zázemí v jiných oborech a odvětvích, aby tedy byla v podstatě dodavatelem ropy, za kterou musí nakupovat téměř vše ostatní. To je přeci intrika, která je vnucena zvenčí. A teď, a to je pozice, která činí tu zemi samozřejmě neobyčejně zranitelnou, jakmile si někdo usmyslí, že jí půjde po krku. Protože tím snáz se dá rozehrávat takzvaný čilský scénář, že se přiškrtí někde to, či ono, nejsou peníze, nezaplatí se za ropu, pak nejsou potraviny, nejsou léky a tak dále. A pak tam někdo posílá dva nákladáky s máslem nebo s čím, aby se ukázalo, že v těch nákladácích z poloviny jsou i komponenty pro pouliční války proti legální vládě a tak dále. Mohl bych o tom mluvit ještě dlouho. Čili to je trapasa. Mě moc mrzí, že se Miloš Zeman do toho nechá zatlačit. Nevím, zdá se mi, že musel mít obrazně řečeno nějakou hlavní spánku. Já si to myslím taky, už jsme o tom hovořili a jenom co se týče tý takzvané humanitární pomoci, tak oni to nakonec zapálili ty auta a tam bylo opravdu vidět, že se nejednalo o humanitární pomoc, ale byly tam bedny, které strašně moc připomínaly jiné video. A to s humanitární pomocí v amerických letadlech Hercules do tehdy bojujícího Alepa, kde to někdo natočil. A ta humanitární pomoc se skládala z dodávek amerických zbraní a třeba tam byly jeepy s těmi namontovaný kulomety pro ISIS, pro islámský stát. Takže něco podobného. Ale co říkáš tomu, Pepo? Spojené státy řekly, že pokud Maduro nechtěl humanitární pomoc, takže oni poškodili lid a v rámci toho lidu, že oni tam budou plánovat invazi vojenskou z Kolumbie. A přitom o tom hovořil už i Donald Trump, že to není vyloučeno. Jak to, že světové společenství takto průhledné zámince a výsměchu všem mezinárodnímu právu, že to dovolí? Tak pokud je o mezinárodní právo, Vladimíre, dnešní Spojené státy se zřejmě rozhodli, že ho rozboří na cimpr campr. Ano. Jakoby, já když poslouchám někdy Sergeje Lavrova, zdaleka nejen mimo, tak oni to hodnotí tak, že v podstatě jak si to právo už zůstalo jenom cárem papíru a my se musíme připravit, celý svět se musí připravit na etapu, kdy se normy a nějaké mantinely vzájemného styku mezi velmocemi a podobně, budou formulovat nějakým způsobem nově. A máš samozřejmě svatou pravdu, jakým právem vůbec někdo žvaní o tom, že bude vojensky zasahovat proti zemi, která má legálního prezidenta, armádu, vládu a kde co. Tím spíš pod záminkou, kterou si tady připomněl. No, z jedné strany máš pravdu, že je gigantickým trapasem, že se ozvalo nahlas jen několik málo zemí, které měly odvahu říci, tak pozor, pánové, takhle ne. Úskočí na Irán, Sýrie, některé další. Z druhé strany je fakt, že
pro myšlenku vojenské intervence do Venezuely Spojené státy nemají téměř jednoho jediného sekundanta. Jak západní Evropa, tak i latinskoamerické režimy, včetně pravicových, které sice dělají bububu na Nicolase Madura a jeho vládu, tak zároveň dávají jasně najevo, že žádají jakýsi dialog a připustme nové volby a tak dále, ale jediným slůvkem nepodporují myšlenku intervence. A má to zřejmě i spojitost další, nebo dvě minimálně. První spočívá v tom, že venezuelská armáda je poměrně velká a solidně vyzbrojená a sousední země typu Kolumbie a podobně, pokud by se s ní pustili do války, tak by splakali nad výdělkem. Museli by zasáhnout vysloveně americké jednotky. A jak jim vzkázal Maduro, pak by asi chodilo do Ameriky chodila spousta rakví. Což si myslím, že žádný dnešní americký politik už po sérii jiných válek v jiných kontinentech nebo na jiných kontinentech risknout nechce. No a pak je tam spojitost s, řekl bych, finančními trably Spojených států. Prezident Trump přeci nastupoval do úřadu a vedl i svoji kampaň předtím v tom duchu, že si je vědom, že Amerika nemůže donekonečna si marnotratně utrácet peníze v zahraničí za vojenská dobrodružství, že potřebuje ty peníze stáhnout co možná zpět na své území a zahájit jakousi rekonstrukci zásadní, revitalizaci americké ekonomiky. V té samé souvislosti hovoří o tom, že by rád stáhl vojska ze Sýrie, z Afghánistánu, že v podstatě jich minimálně nemalou část stáhne z Evropy, nebo má to v úmyslu a tak dále. Venezuelská armáda není armádou nějakého mikrostátečku, která by to vzdala během půl dne. Popravdě řečeno, všechny snahy najít si ve Venezuelu svého Pinocheta, když to tak řeknu, zatím zkrachovali. Ty žvásty o tom, že utekly stovky venezuelských vojáků, jsou na vodě, počítají se do nich i lidé, všelací marodéři a podobně. Skutečných dezertérů, tím spíš z vyšších šarží, je skutečně jenom hrstka. Takže zdá se, že ta armáda ji drží dostatečně pohromadě, že její důstojníci jsou dostatečnými vlastenci, že tam žádný Pinochet zatím se nekoná a asi konat nebude. A pokud by se objevil, tak možná, že by ho jaksi z vlastní řad dokázali zastavit v samém zárodku. A to jsou všechno dobrá znamení. A já chci jenom věřit, že ta Venezuela nakonec dopadne politicky vzato podobně jako Sýrie. Pomeň si, kolik let jsme slyšeli Asad musí. Dneska Trump říká, že on porazil Islámský stát. To může stáhnout vojska, což je opravdu tragikomické. Každý ví, jak to bylo. A pokud vydrží Nicolás Maduro a ta země se nějak chytne druhý dech a někdo jí pomůže a zůstane sama sebou, zůstane suverénním státem, a ne okupovaným přívěskem severního souseda, tak si myslím, že to vyšle i velkou takovou srozumitelnou zprávu desítkám jiných zemí, jejichž politické, řekl bych, struktury balancují mezi tím, nakolik se mají ohnout před hegemonistickým diktátem ze Spojených států od jejich satelitů a nakolik si mají troufnout provádět jakž tak suverénní politiku. Bylo by to skvělé, moc bych si to přál. Tak a budeme se bavit ještě dále, ale až po přestávce. Pepo, nevypínej se mě, já si tě tady jenom stiším a teď si dáme 4 hodinky přestávku a za 4 hodinky se zase normálně ozvu, sesílím tě a budeme si povídat, ano? Ano, děkuji zatím. Tak jo, tak si pustíme 4 hodinky písniček. Po přestávce já volám pana Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře. Tak Pepičku, ještě jednou dobrý večer ti přeju odsud ze studia. Napodobně tobě i posluchačům. Než dáme prostor posluchačům na otázky, tak já mám ještě jednu velmi zásadní otázku. Byl jsi několikrát na Krymu a pečlivě sleduješ situaci, která se tam odvíjí, mám na mysli tu občanskou válku, ale já spíš by mě zajímala otázka toho, že
Američani začali budovat v Oděse, tedy velmi blízko Krymu, válečnou námořní základnu se souhlasem samozřejmě Porošenka. A už tam přijel opět ten známý torpédoborec Donald Cook. Jak vidíš, jo, a vyhrožujou Ukrajinci, že tam pošlou, nebo že tam přijedou lodě, další lodě, třeba anglické a americké. Jak vidíš tu situaci s tím Krymem ty? Byl jsi tam několikrát, znáš to dokonale. Tak já jsem i na vlnách tvého rozhlasu přímě sdílel dojmy z Krymu, pokud je o to, jak to vidí tamní obyvatelstvo. Lidé jsou upřímně šťastní z toho, že nespadli pod kuratelu ukrajinského režimu, který je bankrotářský, sráží životní standard důchodců a i spousty lidí v aktivním věku pod naprosto žalostnou hranici bídy a tak dále a tak dále. A pokud je o tyto vojenské provokace, to je samozřejmě velmi nebezpečná věc a já jsem nedávno vyslechl třeba 20-minutové expoze Jakova Kedmyho, možná ho budeš znát, to je člověk, který se narodil v Sovětském svazu, pak odešel do Izraele, dotáhl to tam až na šéfa jedné z tajných služeb. Dneska je zřejmě v jakési výslužbě, přestože není nijak starý, a pendluje mezi Tel Avivem a Moskvou a velmi často vystupuje na některých ruských televizních kanálech. A on dal výklad jako expert, jako člověk v branži, o tom, co vše znamená nová, jak bych, etapa vývoje ruských ozbrojených sil. Já jsem byl šokován některými fakty a detaily, když on v podstatě to postavil tak, že ta někdejší americká zaprvé nadvláda na mořích je ta tam, a za druhé, že oč víc si dnešní americká administrativa troufá jak si vypovídat smlouvu o raketách krátkého středního doletu. V naději, že je rozmístí v Evropě a bude jaksi pod nosem Ruska šermovat bych touto výbušninou, tak Rusko se dopracovalo k takové výzbroji, která postaví Spojené státy do zcela srovnatelné situace, a sice z plavidel, a to jak hladinových, tak ponorek, vybavených takovými raketovými a jinými zbraňovými systémy, které ve stejném čase jsou z toho udeřit na klíčová centra ve Spojených státech a dokonce vyvolat, pokud by došlo k tak tragickému vývoji a Rusko by se muselo bránit útoku, vyvolat snad jakési tsunami, které by v podstatě spláchlo obrovská území na východním i západním pobřeží Spojených států a podobně v Británii, pokud by vstoupila do války, pokud by zautočila na Rusko. Čili ta jakási bláho a naděje, že Rusko je možné uzbrojit a vydírat ho způsobem, kdy nakonec i ten Kreml zvedne ruce a řekne, vemte si to tady, pánové, a udělejte z nás jeden velký Kuvajt až na to, že u nás mrzne a tak dále a tak dále a podmínky, které by to lidem způsobilo, by byly děsivé, tak že tato bláhová naděje prostě je pryč. Jako v Kedmi dokonce uvádí, že Rusko má v klíčových zbraňových systémech, počínají těmi supersonickými, tedy nadzvukovými raketami, které mají letět rychlosti asi 9 machů a podobně. 29 machů. Ano. Takže že dosáhlo v podstatě převahy. Ale znovu zdůrazňoval, že cílem těchto kroků vůbec není někoho napadnout. Že to jsou prostě asymetrické obrané nebo asymetrické kroky k zajištění obrany země, které znovu postaví potenciálního agresora do situace, kdy si bude muset moc a moc rozmyslet, zda by chtěl napětí hrotit až k takto nebezpečným důsledkům či projevům. Takže já z tohoto hlediska jsem optimista a stále se nemohu zbavit dojmu, možná jsem naivní, možná jsem přílišný optimista, že ani prezident Trump
sám o sobě nemá v plánu jít touto cestou, že zápolí v jakési, jak to někteří nazývají, domácí občanské válce s tím deep statem, posedlým snahou jaksi expandovat světem, vnucovat zemím svoji vůli, v podstatě okupovat tak či onak většinu z okolního světa. A jak se tento střet mezi nimi vyvine, nevím. No, úplně nový prvek do toho může vnést ekonomická krize, která je za dveřmi. Ano, ano. Protože ta z jedné strany může jaksi samozřejmě omezit velmi významně jaksi zdroje v americké expanze. Z druhé strany může vést některé šílence k tomu, že by se pokusili z té pasti vybřednout nějakým válečným dobrodružstvím, což se už dějinách několikrát stalo. Takže to je pro mě veliká hádanka, ale říkám, obecně jsem spíše optimista. A když to říká Jakov Kedmi, člověk, který tak si přísahal i státu Izraela a tam zaujímal velmi vysokou funkci v jejich tajných službách, které se těší, jak známo, pověsti velmi efektivních tajných služeb, tak si myslím, že asi ví, co říká. Dokonce se tvrdí, že Mossad je nejlepší tajná služba na světě. Máme tady telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, pane Kapale. Slyšíme se v pořádku? Ano, v pořádku. Zdravím vás i zdravím vašeho hosta. Prosím vás, já jsem bohužel dneska nestihl vás poslouchat už úplně od začátku. Byl jsem v práci, víte, no, tak někdo je v Praze, ten se fláká, my musíme do práce. Takže si to pouštím teďka ještě ze záznamu. Pane Kapole, já se moc omlouvám, ale já se prostě musím smát. Já to chápu, že vás se to možná i dotklo, to, co jste vlastně uváděl na to dopisy posluchačů. Určitě jako možná vás to i urazilo, ale já se fakt musím smát, protože... Já vás musím zastavit, prosím vás, nezlobte se, ale ano. Tento pořad je s panem Josefem Skálou. Já vím. Je to neúcta vůči našemu hostu, když hovoříte o něčem, co se ho netýká. Omlouvám se, ale je to tak. Tak jestli máte na pana Skálu dotaz, prosím, položte ho. Dobře, tak to se omlouvám. Já jsem se chtěl vyjádřit tady k tomuhle, protože chtěl jsem vás trošku podpořit. Dobře, nevadí. Ale já vím, já vás chápu, ale opravdu je to neúcta vůči našim hostu, rozumíte mi? Když jsme se bavili spolu něco o něčem jiným. Za to se omlouvám. Jo, za to se omlouvám, přišel jsem pozdě. Tak jo, tak v tom případě to uvolňuji. Děkuji, mějte se. Můžete mi napsat, já vám odpovím potom, jo? Dobře, tak SMS-ku. Jo, tak děkuji vám. Naschledanou. Tak já vemu teď SMS-ku k tématu, já se omlouvám, Pepo, to bylo na minulý pořad od 17 do 19, který byl tentokrát velice ostrý. Aha. Na dopisy posluchačů to je, protože jsme tady čelíme velice, velice ošklivému útoku z vlastních řad. Tak. Takže teď vemu telefon, který snad bude k tématu. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, Jana Zajícová, Děčín. Já vás zdravím, pane Kapale, a zdravím pana Skálu, kterého si nesmírně vážím. Je to jeden z nejlepších českých politiků. A já bych chtěla, prosím, se zeptat na váš i jeho názor na něco. Je to úplně první téma, který jste začali dneska. A sice ohledně zdravotního pojištění a zdravotnictví. Já jsem dneska objevila na aktuálně CZ článek, který mě hrozně zděsil, protože jsem maminka těžce postiženého, těžce nemocného kluka. A ten se jmenuje Počet pacientů se vzácnou nemocí roste, o epidemii mutací genů však nejde, říká lékař. A je to v podstatě o tom, že Evropská komise doporučila členským státům, aby vytvořili centra pro vzácné choroby, kde tyhle děti, které jsou vlastně, jak bych to řekla, neperspektivní pacienti, budou evidovány. A v podstatě hlavní důvod, proč se to jako vytváří, je ten, aby byl dokonalý přehled o tom, kolik stojí léčba pacientů, kteří jsou z dlouhodobého hlediska neperspektivní. Mě to strašně děsí, mám z toho hrůzu doslova, protože
Nevěřím tomu, že národ tady jako první posílal invalidy do plynu, že bude s nějakým dobrým způsobem zacházet s pacientama, který jsou drahý. Já vím, že jsme drahý. Jsme drahý a je mi to hrozně líto. Ale prostě vidím to jako těžkou a temnou hrozbu, která se nad náma vztahuje jak těžký prach. A mám o svého syna hrozný strach, protože se mi tahle akce vůbec nelíbí. Považuji to pro nás za velikou hrozbu, která je na obzoru. Pan Skála se vyjádří a já vám potom taky něco k tomu řeknu. Tak děkujeme za dotaz. Děkuju, nashledanou. Snad už mě slyšíte, paní Zajícová. Upřímně díky za sympatie, které jste mi vyjádřila. A chci se vám vyznat z toho, že vám rozumím o to lépe, že já jsem měl bratra, který už nežije, který byl také velmi těžce postižen a odešel ve věku krátce po 50. A vím, co to je nést takové břemeno a vím, co to je, jak rodiče i sourozenci takového člověka, nakolik jsou zranitelní, každou byť sebe nepatrnější jaksi záležitostí směrem, který jste právě popsala. Já vás poprosím o jednu věc. Napište třeba přes Vladimíra Kapala nějaké detaily. Já se pokusím Jaromíra Kohlíčka, svého dobrého přítele, a perspektivně Ivana Davida, který je lékařem, byť psychiatrem, ale skvělým lékařem, a já předpokládám, že se stane europoslancem, osobně zaangažovat v tom, aby se na tuto věc, tak říkajíc, podívali, a je-li tam cokoliv, co by překračovalo únosné meze nejenom možná v nějakém hloupém mediální podání, ale objektivně samo o sobě, aby zaujali mimořádně energický a rozhodný postoj a vymáchali potenciální viníky něčeho, z čeho máte možná docela právě obavy v jejich vlastním, řekl bych, hambě. Protože takové věci jsou naprosto nepřijatelné. A vy máte pravdu, že to nutně vyvolává asociace k temné historii německé od 33. roku až do roku 45, kdy se s lidmi postiženými a vyžadujícími péči a ne nějakou sprosťárnu zacházelo tak, jak vy jste sama naznačila. Prosím vás o to a velice rád se... Tak já bych k tomu jenom dodal, napište mi SMSku, já to Pepovi Skáli předám a já vás chápu, já to mám v rodině. Já mám pravnučku, která bude mít v srpnu 2 roky a je těžce postižená. Říká se tomu andělské děti. Nikdy ta holčička nebude mluvit. Jestli se podaří, teď je momentálně s maminkou, tedy mojí vnučkou, v lázních na měsíc, kde se jí budou snažit trošku rozpohybovat, i když doma cvičejí, ale podle lékařů budou velice rádi, tedy rodiče, pokud ta holčička tak v 5 letech se dokáže postavit. To je přesně ten případ. Nikdy nebude zdravá. Její maminka nikdy nebude moct chodit do práce, to už jí bylo řečeno, dostane podporu celoživotní, protože na tu holčičku bude muset 24 hodin denně dohlížet. Já, když jsme se ten ortel dozvěděli se ženou, tak jsme byli totálně zdrceni. Takže napište mi SMSku a budeme se společně s Pepou snažit něco v tom udělat. Děkuji. Tak Pepo, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak já bych tě poprosil, aby si šel blíž k mikrofonu, nějak seš moc levej. Je to lepší? Tak, ano. Výborně. Mám tady další dotaz na tebe. Dobrý den, pane Skálo. Chtěl bych se vás zeptat, jaký máte názor na social credit systém v Číně? Jestli víte, co mám na mysli. Pokud ne, jedná se o systém, kdy vláda kontroluje občany, vyhodnocuje jejich chování, politické názory a další věci. A když se vládě něco nelíbí, tak lidi potrestá třeba tak, že si nemohou zakoupit letenku, lístek na vlak a podobně. Omlouvám se za dlouhou SMS, zdraví Daniel Čapek. No, já jsem, co si na ten způsob vyslechl včera v České televizi, přiznám se, že neznám z prvotního autentického zdroje řekl bych, pravý stav věci, takže bych se nerad pouštěl do komentářů, které by
v podstatě pracovali na hřišti vykolíkovaném kýmsi s jistým záměrem a účelově. Neberte to jako nějaký útěk od otázky. Skutečně vyslechnout, co si od České televize a nebo to od podobného média v podání, jaké vy sám reprodukujete. Já tím nechci napadnout některak vás. Mně přijde jako velmi nedostatečný základ pro debatu. Já udělám malou odbočku, když dovolíte. Já teď čtu desítky knih o dějinách Sovětského svazu a Ruska a tak dále, protože tam vycházejí skutečně mraky pozoruhodných titulů. A já zjišťuji, že v podstatě z velké části nebylo pravdou, nebo není pravda ani to, co třeba o 30. letech Sovětském svazu jsem i já považoval do určité míry, byť jaksi s výhradami a tak dále, za objektivní skutečnost. Míra demagogie namířená proti zemím, jako je Čínská lidová republika, je skutečně gigantická. A já netvrdím, že se tam nedějí věci, které by se dít neměly. Já nechci být nějakým bezhlavým advokátem čehokoliv. Ale rád bych se seznámil s pravou povahou věci a rád bych dostal příležitost i se doptat svých čínských přátel, nakolik se to zakládá na pravdě. Pak třeba se k tomu můžeme vrátit. Poprosím, pošlete nějaký autentický zdroj Vladimíru Kapalovi, on mi ho jistě pošle, já se s ním rád seznámím, budu ho konfrontovat s jinými zdroji a někdy, až mě příště Vladimír pozve do debaty, velice rád se k tomu vyjádřím. Já o tom také nic nevím, takže přejdeme další otázce. Hezký podvečer, pánové. Je to po všech těch hodně špatných informacích vys zrádce a střelec do vlastních řad Volný až po útoky na vás, pane Kapale, bych měl jednu otázku na odlehčení pro pana Skálu. A to, nedostal někdy pan Skála nabídku dabovat například nějaký akční film anebo válečný dokument? Má skvělý hlas? A nejen samozřejmě ten. Moc by se mně líbil s jeho názory v řadách SPD. Jinak vše dobré a hodně sil přeje věrný SPďák a posluchač nejnej rádia u nás, Petr z Rousínova. Tak Pepo. Děkuji za takový kompliment. Občas mi, co si povídají některé dámy, třeba přijdu do holičství a podezírají mě z toho, že jsem daber, že snad se můj hlas podobá některému z daberu, já netuším, který by to byl. Zní to hezky. Děkuji. Já si myslím, že politik by měl mít hlas, který působí nějak důvěryhodně na lidi, snad se mi to daří. Možná to zařídila i příroda. I když si myslím, že ve finále z toho hlasu vždycky vyzařuje jaksi to, co má člověk na duši a nejenom jak mu fungují mluvidla. Akční film nevím a SPD, já to řeknu tak, a Vladimír to ví velmi dobře, já od počátku energicky a naprosto nesmlouvavě čelím demagogii, že SPD je spolek nějakých lotrů načichlých fašismem. Tak to prostě není. Já mám s Tomiem Okamurou, s Radimem Fialou a s dalšími, přiznám se i včetně teda pana Volného, vztah normální, férový, osobní, tykáme si s Jirkou Kobzou, s Jardou Holíkem a s dalšími. A nedávno jsem žertoval s Tomiem Okamurou, někdo mi zase říkal, že bych snad měl přejít do SPD. Říkám mu, Tomio, mě tahají za rukávy někteří a říkají, on se smál taky. A shodli jsme se, že to by byla prohra nás obou. Přeci já jsem komunista pomalu 50 let a jako takový chci dál. A v tom je přeci naše síla, že dokážeme v klíčových otázkách hledat společnou řeč, přestože jsme členy nebo představiteli do jisté míry tvářemi různých politických stran. Bude to potřeba čím dál víc. Pokud bychom se všichni sešli v jednom politickém subjektu, tak bychom se vlastně oslabili. Popravdě řečeno i Tomio a jeho kolegové mají na některé otázky trochu jiný názor než já a obráceně, tak už to prostě chodí, ale musíme hledat společnou řeč. Doba houstne, republiku čekají krušné časy z řady hledisek a my musíme kultivovat tyto korektní, férové vztahy schopné prostě i táhnout za jeden pro vás a spolupráci. Já to vidím takhle. Já bych jenom dodal, že já jsem pořád přesvědčen, že jednou se dostane do čela KSČM člověk, jako je pan Josef Skála, a že potom nastane
oficiální spolupráce dvou různých stran zaměřených stejným cílem. Byť různých ideologií, ale stejným cílem. A to je vlastenectví, národovectví a v podstatě starost o to, abychom se nestali ani chalifátem, ale ani kolonií Německa. Myslím si, že byl bych rád, abych se toho dožil. Takhle to řekl. Souhlasí, Vladimíre, musíme táhnout za jeden špagát v zájmu klíčových priorit a ohrožených míst České republiky. Je to tak? Je to tak. Tady další otázka. Zdravím oba. Obdržel jsem neověřenou informaci, že Babiš jede hlavně na Koberec, mimo jiné kvůli naplánovaném tunelu na Monetu přes jeho malé fondy zbylé z Agrobanky, současným většinovým majitelem je O2 v České republice. No, k nějakým převzetím akcí již došlo zhruba před měsícem. Docela by to zapadalo i v souvislosti se změnou postojů prezidenta. Co myslíte? Ptá se Petr D. Nebudu předstírat, že o tom vím víc než pan Petr D. Má-li na mysli na Koberec snad v Bílém domě, tak nevím, jestli by to došlo až tak daleko. To mi přijde poněkud jaksi nepříliš věrohodné, nebo nepříliš pravděpodobné spíš. To asi není otázka, kterou by se zabýval prezident Spojených států. A pokud ano, tak ne zcela chápu proč, protože O2 je v rukou jiného českého oligarchy a tak dále a tak dále. To, že dochází k záchulisní válka mezi našimi oligarchy o roztodivná aktiva, to je notoricky známo, ale že by kvůli tomu byl povolán jeden z nich do Bílého domu, nevím, zdá se mi, nevím o tom nic a zdá se mi to poněkud nepravděpodobné. Já taky o tom nic nevím, abych se přiznal, takže se k tomu vyjadřovat nebudu. Dobrý večer, vážení. Hovořili jste o vývozu kapitálu skrze machinace například ze Škoda Auto a tak dále zahraničních firem. Ke Škoda, Volkswagen, emisní aféra VW utichla, ale země, kde jako u nás byly takových aut prodány statisíce, žádali odškodnění. To bylo také pár miliard a naše vlády neprojevily ani snahu, ale do vlastních řad občanů za starší vozy vybírá ekodaň. To je výsměch lidem. Jak vidíte nehoráznost nevybrat od Volkswagenu značka s nacistickým původem, co náleží třeba i v akcích? Ptá se Jirka z Pardubic. Tak samozřejmě my tam, kde si jiní dovolí, a už jsme o tom hovořili, třeba i takový Viktor Orbán, nastolit vlastní národní zájem a si trvat na něm, že politická reprezentace bývá mnohem povolnější. To je bohužel obecné pravidlo. A jestliže byla řeč o nacistické minulosti Volkswagenu, mě to svádí k poznámce, kterou jsem pozapomněl vyslovit v prvé části pořadu. Německo nám nikdy nezaplatilo reparace. Dnes otázka reparací je znovu vržena do, řekl bych, centra pozornosti tím, co se stalo v Libii, Sýrii a zemích tohoto typu. Tedy zemích, které byly proradně napadeny agresí za takzvanou změnu režimu, vojensky zdecimovány a ve většině z nich byl dokonce na stole skutečně nějaký nový režim, který se kymácí, není schopen žádné solidní správy země. A jestli Američané rádi hovoří o takzvaných rogue states, tedy o darebáckých státech, tak skutečně si nadělili i někde roztodivné darebácké státy nebo darebáky, kteří se pokouší sváří o moc a tak dále. A tyto země nemají-li z nich k nám plynout masy migrantů, tak samozřejmě musí dostat reparace a musí ty škody být nějak napraveny. A tato souvislost, která je živá, podle mého soudu umožňuje podívat se znovu i na otázku německých reparací vůči nám. A já jsem si vědom, že po válce byla studená válka, že tak si tomu bránila železná opona a tak dále. Nicméně jsme 30 let po skončení v oficiálním nebo v deklarovaném skončení studené války, byť život jde trošku jinak, ale to je jiné téma. A Německo je velmi bohatné i z práce českých mozků a rukou
A já si dokážu představit reparace, které by nebyly jenom v podobě nějakých úhrad přímých. Já si budu představit reparace na férovém základě, že by se řeklo, dobře pánové, tak máte tady banky, máte tady automobilku, máte tady další aktiva a z nich odvádíte domů, já nevím, no, obrovské peníze, tak to uděláme tak, že z těchto peněz se bude jistý díl odvádět na konto reparací. No, bude se odvádět tak dlouho, než ty reparace budou splaceny. Já si myslím, že to je fér. Nikdo, žádná velmoc nikdy nespochybnila závěry postupimské konference a pařížské konference předtím. A to by si netroufla. A v právu přeci platí jedno pravidlo, že se nikdo nemůže proti svému zájmu jako dopředu svých nějakých požitků, pohledávek. A stejně tak tomu je i u České republiky. Já si myslím, že to téma je znovu zraje k tomu, aby se dostalo znovu na pořad. A pochopitelně, že to souvisí s věcmi, o kterých tazatel hovoří, kdy jsme znovu jaksi zemí či občany druhé kategorie oproti jiným. Tak tím spíš bychom měli zvednout hlavu a dožadovat se i toho, nač máme svaté právo, pokud je o minulost. Tak tady mám dotaz, který není určený tobě, ale mě, pane Kapale, vy jste tak demokraticky, že mě na Facebooku zablokujete. Děkuji za odpověď, Luboš. Pane Luboši, já nevím, o čem hovoříte. Já na Facebook chodím velice málo a nikoho neblokuju, takže vůbec nevím, o čem mluvíte. Je mi líto. Takže přejdu k další otázce na pana Skálu. Dobrý den, pane Kapale a pane Skálo. Podepisuji váš názor na Ivana Davida, co by jednoho z politiků, který dokáže precizně sformulovat složité politické otázky a kterého mám za čest zvát svým kamarádem. Nicméně jiný v březnu bude řada výročí, například 20 let našeho vstupu do NATO, výročí úmrtí Karla Kryla. Co můžete k tomu, pane Skálo, říci? Například poslechovost Karla Kryla před rokem 89 v řadách členů KSČ byla dost vysoká. Ptá se magistr Vladislav Černík. Pan magistr píše mě i zajímavé maily, děkuji mu i touto cestou za ně. No, Karel Kryl byl velmi svérázný chlapík, který, škoda, že se ty osudy tak rozešly po roce 68, nicméně on potom zaujal velmi statečné stanovisko po listopadu 89, klobouk dolů. Míla Ransdorf rád citoval jeho výrok, který se mi líbí a snad to, Vladimíre, můžeme reprodukovat i před 22. hodinou. Karel Kryl se měl o sociální demokracii vyjádřit, že je jako předkoška. Stáhne se po každé, když jde do tuhého. Což je skutečně mistrovský výrok. A já si myslím po posledním sjezdu sociální demokracie, že ještě jaksi víc trefný možná. Já si písniček Karla Kryla vážím. Ano, nemalou popularitu v naší zemi, i když byl v zahraničí, a měl ji napříč politickým spektrem, včetně řady komunistů, souhlasím. Teď jsem chtěl vzít telefonát, ale nějak blbě jsem klepnul a ono se to ztratilo, tak prosím, aby posluchač zavolal znova. Otázka na tebe, Josefe. Karel Kryl, když byl na Radio Free Europe, teda na Svobodné Evropě, tak se dost vyhýbal tematice NATO a Evropské unie. Co tomu říci? Děkuji za reakci, píše opět Vladislav Černík. No, já myslím, že jsme si na to už v podstatě odpověděli. Karel Kryl nebyl žádný zavilý amerikanofil nebo pravičák nebo dokonce antikomunista. Karel Kryl byl takový vysocký prostě z našeho prostředí a asi nechtěl vstupovat do role posluhy, poskoka, papouška prostě nějakých práv v uvozovkách, které pravdami nejsou, které nám co si jenom předstírají a simulují, aby nás o to víc potom dostali do podřízené pozice. A i za to si Karel Kryl zaslouží klobouk dolů. Teď máme tady ten telefonát. Dobrý večer.
Ano, dobrý večer, u telefonu je Petr Luft. Zdravím pana Josefa Skálu a taky pane Kapale. A měl bych takovou otázku na pana Skálu. Já mám takový dojem, že poslední léta, možná 10 let nebo kolik už, strany, a to jak na pravici, tak na levici, jak si uhýbají a vzdalují se od svých ideí. A teď bych chtěl použít takový jeden výraz, který má vlastně pro levicové strany, myslím si, byla to taková hlavní nosná věc, a to je třídní antagonismus. Já bych poprosil pana Skálu, jestli tento výraz už dneska je buď anachronismus, nebo nebo dokonce je to sprostý slovo, a kdyby mohl trochu tento výraz potažmo levicovým stranám nějak rozvinout a vysvětlit, jak aktuální dneska je nebo není. To je všechno, co jsem chtěl poprosit pana Skálu. Takže budu poslouchat. Mějte se hezky. Nashledanou. Děkuji za otázku k jádru věci. Já bych o ní rád si s vámi povídal klidně hodinu, ale to tady nejde, to bychom blokovali jiné posluchače. Já začnu šťavnatým citátem od muže, který se jmenuje Warren Buffett. To je jeden, jak asi víte, a většina posluchačů to bude vědět, jeden z nejprotřelejších a nejznámějších investorů na globálních finančních trzích. Warren Buffett se měl někdy kolem roku asi 2006 nebo 2007 vyjádřit, já tu větu řeknu téměř doslova, ale omlouvám se, úplně doslova to nebude, no, že samozřejmě, že vedeme třídní válku a taky pořád vyhráváme. To je autentický jaksi výrok Warrena Buffetta. Takže o tom, zda existuje či neexistuje třídní antagonismus, jaksi není pochyb. A říká to i sám Warren Buffett. Já vím, že ten pojem dnes je pro řadu lidí zatížen jakýmsi psychologickou bariérou. Já sám ho v této poloze nepoužívám ve veřejných vystoupeních, protože vím, že bych si tím uzavřel cestu k řadě lidí, které bych hrozně rád oslovil. Ale my přeci musíme znovu, a tam asi posluchač míří, najít schopnost vysvětlit lidem, kam skutečně patří. Jo, kde je jejich místo ve společnosti. Překonat iluze, že někde se dře jako kůň, v podstatě je v zóně pracující chudoby a připadá si jako příslušník takzvané střední třídy. Třeba. A těch příkladů můžu uvést spousty dalších. Chce to najít takový slovník a přístup, který bude lidem srozumitelný. Já si třeba myslím, že je velmi produktivní hovořit o tom, jestli člověk dělá na sebe nebo na někoho jiného. Všichni přeci chceme dělat takzvaně na sebe. Před 30 lety nám naslibovali, že doteďka jste dělali, já nevím na koho, a teď budete konečně dělat na sebe. Čerta starého, všichni, většina z nás jsme gastarbeitry někoho úplně jiného. Ta třídní škála se, nebo nůžky na té třídní škále se rozestoupily neuvěřitelným způsobem. To i Francie za Ludvíka 14., 15. či 16. je proti tomu nic. Když si vezmete, že pár rodinných dynastií jaksi vlastní toho víc než chudší polovina lidstva a tyto nůžky se dál. A snad nikdo soudný nebude tvrdit, že Paris Hiltonová je majitelkou miliard, protože je ta geniální a pracovitá. Prostě tak to není. I v té pracující chudobě jsou miliony a miliony lidí, kteří jsou velmi talentovaní a pracovití a tak dále. Přesto jsou v zóně pracující chudoby, tedy jevu, který tady nebyl, mám na mysli, no, u nás už vůbec ne, ale já nevím, ve Francii v nějakých 60. letech pracující chudoba téměř vymizela. Ten pojem je nový, working poor, protože tehdy i dělník v Renaultce měl doma tři děti, manželku, byl hrdý na to, že může zůstat doma, a tam jim chodila pomáhat i služka. A to byl dělník. Čili ty nůžky se rozevřely. A míra v níž ti, co se koupou v neskutečném přepichu, toho dosáhli vlastní zásluhou, něčím mimořádným, nějakým objevem, tím, že postavili nové průmyslové odvětví a tak dále, je čím dál tím menší. To jsou to dědičné dynastie. Jsou to v podstatě dobyvatelé renty. A tento nový obraz musíme lidem umět vysvětlit, ale to by bylo na dlouhou diskuzi. Třídní antagonismus samozřejmě existuje. A dokonce dochází na Marxova slova dnes, která byla léta vysmívána, že ta střední třída se bude postupně rozpouštět a zůstane to hlavně u těch dvou pólů, tedy těch, kdo
mají monopol na vlastnictví výrobních prostředků u buržoazie a u všech těch, kteří na ně nějakým způsobem pracují. Dneska jsou strukturováni jinak a tak dále, ale debatu. Ale tudy vede cesta k oslovení tím, že budeme umět pod kůži těmto problémům nahlédnout, ale nahlédnout tak, aby tomu rozuměli dnešní generace. Tudy vede cesta k tomu, aby lidé mnohem víc dokázali v politice se zasadit o svůj skutečný vlastní zájem. A právě by měli tahnout za jeden provaz a netříštit se, nevrážet si kudly do zad navzájem, protože z toho právě ty říká se mu Velký bratr, někdo tomu říká Nový světový řád, někdo tomu říká globální mocnosti, právě z toho týdí. A tady na příkladu Francie třeba vidíme, že to globální chudnutí, které naplánovali, to je to, co, o čem si hovořil, takže konkrétně v té Francii teď vyprovokovalo ten boj těch žlutých vest, protože ty Francouzi už jsou na tom opravdu velice špatně. Tam opravdu na venkově, dostal jsem mail českého člověka žijícího na francouzském venkovu, tam je to tak špatné, že ty lidi nemají ani peníze na to, jak jsou šíleným způsobem zdaněni, aby si do těch měst jezdili nakupovat. Je to něco hrozného a právě proto stávkují. Tak teď tady mám další SMS-ku, Pepo, na tebe. Dobrý večer, pane Kapala, pane Skála. K Číně se okrajově vyjádřil i David Jirza na kanál YouTube. Na politiku, na potítku, tuším, v rámci rozboru Orwella 1984, kde říká, že ti, co neustále se snaží Čínu zobrazit jako velkého bratra, nejspíš román 1984 nečetli. Ostatně ve videu zmiňuje, že ať není IT snadno zabezpečené v Číně, obešel, když se normálně přihlásil, že to IT zabezpečení obešel, když se normálně přihlásil na běžný internet v Číně. To se mu ovšem nepovedlo obelstít Google, kde právě v těchto aplikacích spatřuje mnohem více velkého bratra než v politickém systému Číny. Co na to říkáte? Hezký večer, píše Jiří. Tak já na to říkám, snad si tu nafoukanost můžu tady dovolit, ne nafoukanost, ale se pochlubím trošku něčím. Já jsem autorem vůbec první československé knihy o Georgiu Orwellovi, která vyšla vlastně u nás po té, co Orwell vydal svůj román a tak dále. Vydal jsem ji v roce 1984, aby to bylo přímo k tématu. Napřed vyšla německy a anglicky a prezentovali jsme ji i na frankfurtském knižním veletrhu, kam já jsem tehdy jezdil analyzovat politickou a navazující literaturu. Čili Orwella mám přečteného a musím dát posluchači zapravdu v tom, že ta křečovitá snaha vylíčit smutné postavy Orwellových, jak se tomu říká, antiutopií, jako předobraz toho, co se děje v zemích, jako je Čína, je samozřejmě velmi křečovitá. Kdo sledoval vše, co například odtajnil nebo sdělil světové veřejnosti Edward Snowden, někdejší agent amerických služeb ve sféře kybernetické špionáže, tak ví, že Velký bratr šmíruje jaksi globálně, že ten Velký bratr sídlí za Atlantikem a nikoli v Číně a že se vměšuje do našeho soukromí neskutečným způsobem. Takže ukazovat prstem jiným směrem, pochopitelně, jako každý má právo. A já bych to spojil s tou kauzou Huawei. Tam nejde jenom o to, že proti Huawei se vede boj, ryze konkurenční boj, že Huawei poráží své soupeře ze západních zemí kvalitou své inovace, tím novým, co vnáší do komunikačního prostředí. Ale všechny dosavadní klíčoví výrobci všelijakých smart telefonů nebo smartphonů. Každý soudný člověk ví, že do nich se té Národní bezpečnostní agentuře Spojených států a dalším jejich prodlouženým rukám daří dostávat velice snadno. Huawei právě vymyslel takové, řekl bych, přístroje a jejich navazující aparatury a tak dále, které nejsou tak snadné pro šmírování nějakých rozvědek. A
ty rozvědky by na to velice rádi měli monopol. Čili ta pravda je přesně opačná. A i to je, řekl bych, takový docela příznačný aspekt celé diskuze o Orwellovi a o tom, čí, řekl bych, budoucnost Orwell vlastně předjímal. Tak já tady mám docela zajímavý SMS-ku a dotaz, nebo dotaz jenom konstatování. Neuvěřitelné, zákon 141/1961 sbírky, trestní řád, paragraf 7, kdy jakýkoliv policista může vypnout jakýkoliv web zdroj zvědavec regiony. Ale pokud já se vyznám v zákonech a nejsem právník, tak zákon 1941/1961 sbírky je starý zákon, kdy ještě internet nebyl, tak na tom zvědavci je to nějaký vtip, podle mého. Pepo, co ty myslíš? Já myslím, že jsme se oba rozesmáli. Je to samozřejmě, že tady žádný internet nebyl a mi trošku připomíná jeden z těch pirátů přeci v televizi dokonce řekl, že Michálek o Masarykovi a mobilech, nebo já nevím, internetu. On právě řekl, že Masarykovi se taky nelíbila kontrola internetu. Jo, ano. A myslel to vážně. A tak to je krásné, jak se některým lidem mladší generace ta minulost zahustí do takového eintopu, kdy mají dojem, že mobily, internet byly už za Masaryka. Ne, tak samozřejmě tak to není. A jsem si na 1000% jist, že ani zákoník z roku 61 nemohl nikterak jak si pojednávat právo tehdejší veřejné či jiné bezpečnosti zasahovat do internetu. Pokud se nejedná o překlep v datu ročníku, to nevím. Když tak prosím pana posluchače, aby nám to napsal znova. Teď máme telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je. Já jsem chtěla jenom takovou technickou říct. Sociální kredit, já jsem se s tím setkala a stal to jeden web, myslím Eurozprávy, a tam sdělovali, že 16,5 milionů obyvatel nemá přístup na vlak a nemá přístup, aby si koupilo letenku. A ten sociální kredit je něco jako sbírání bodů na nepřizpůsobivé občany, který nevyhovují politicky nebo z jiných důvodů. A není to výmysl, ale vypadá to, že je to pravda. A tohle to, já na to nahlížím tak, že ta Čína tam se teď stěhuje víceméně budoucí moc a centrum řízení celého světa. A Čína je pouze jaksi takovým laboratoří, jak to bude vypadat do budoucna, tak to jenom to jsem chtěla upřesnit. A potom ještě chci říct, tý Moneta Bank, je to týden asi tak, co proběhla zpráva, kdy byla zrušena slučování tří bank a ta druhá banka byla Credit Home, a vlastník tam je ten Petr Keller, nebo Kellner, nebo jak se jmenuje. Ano, Kellner. Kellner. A potom tam byla ještě třetí banka a došlo k tomu, že se nedohodli, že teda se odstoupilo od smluv a výsledek byl, že v zápětí na to akcie Monety Minibank posílily. Takže samo o sobě tahle ta reakce na to, že ty akcie po této zprávě posílily, tak vypovídá sama o sobě, co to bylo asi za obchod. A akcionáři Monety Minibank, já jsem na to nedávno koukala, je tam asi 16 velkých akcionářů a většinou jsou to banky, které mají zázemí v Londýně, takže asi takhle, abych to upřesnila. To je všechno. Děkuju. Děkujem. Pepo, máš k tomu něco? Já zareaguju, už se asi blížíme ke konci, já zareaguju, pokud možno krátce. Dovedu si představit, že v zemi, která má miliardu, asi pomalu 400 milionů lidí, existuje, paní říká 16 milionů, nevím, taky jsem slyšel, někde v televizi o tom byla řeč,
lidí, což je kolik? To je 1 promile, říkám to správně? Nebo není to ani procento. Kteří jsou nějakým způsobem něčím diskvalifikováni. Připustme trestní minulostí nebo jaksi, trestním rejstříkem, já nevím čím jiným. Nevím, nechci to komentovat. A jestliže propaganda fandící jiným státům v tom spatřuje nějaké velké téma, tak já bych třeba tady uvedl 2 fakta, která jsou nesporná. První je, že největší počet lidí vězněných za břížemi je ve Spojených státech a je dokonce absolutně větší než v celé Čínské lidové republice, přestože počet obyvatel Spojených států je lehce přes 300 milionů, pokud mě paměť nešálí, tedy je to, řekněme, 1/5 čínské populace. A za druhé, z těch 2 milionů, více než 2 milionů vězňů ve Spojených státech, 200 tisíc představují schizofrenici. Lidé, kteří byli vyhnáni z psychiatrických léčeben, že ty léčeny byly zrušeny. Tam bylo někde v 70. 80. letech 500 000 lidí trpících schizofrenií a schizofrenie je velmi hloupá nebo velmi nepříjemná a i nebezpečná svým způsobem choroba. Součástí schizofreniků jsou i takzvaní schazovači, to je lidé, kteří, když to do nich vjede, tak vás jsou vás schopni hodit pod vlak metra a v tu chvíli nevědí, co dělají, oni za to v podstatě nemohou. No a z těch 500 000 schizofreniků se na 200 tisíc přestěhovalo do vězení a ten zbytek jsou bezdomovci. Takže já si myslím, že vždycky je třeba nějak se podívat na celý kontext a sledovat opravdu směrodatné a věrohodné věci a nemíchat hrušky jabka s hruškami. Nikdo nedoložil, že by 16,5 milionů Číňanů bylo drženo na jakési politické dietě a zdá se mi to jako velmi a velmi krkolomné. Čína se naučila v posledních letech zvládat i mechanismy politické moci tak, aby byly více či méně v souladu s pravidly, která jsou uznávána všeobecně ve světě. Jestli mohu, Pepo, ano. Jestli se nejedná o Ujgury, protože Ujguři jsou Mohamedáni, muslimové, a jsou radikální, které podobní typy, podobné názory, jaký mají tady ti radikální imámové v Evropě, kteří ženou ty muslimy sem ovládnout Evropu. Tak vím o tom, četl jsem o tom, že Čína vymezila a omezila tyto muslimy na určitém území s tím, aby nemohli ten radikální islám šířit do ostatních částí země, ale u sebe tam si mohou ten islám provozovat bez jakýchkoliv omezení, včetně práva šaria. Možná máš pravdu, netuším. Připusťme, že i toto je jedna z možných interpretací. Já si myslím, že když to Česká televize otevřela, tak pokud tam narazí na nějaké jenom trošku chytlavější ještě další detaily, tak z toho udělá velké téma, anebo, a pak se dozvíme konkrétně, co se vlastně má na mysli, anebo je tomu tak, že to je skutečně nějaká kachna a sama Česká televize z toho v tichosti vycouvá. Je to taky možný, já nevím. Poslední dotaz, protože už máme, přetahujeme. Dobrý večer, pane Skáro, co říkáte opětovnému vyvěšování tibetských vlajek v České republice? Ptá se Petr. No, tak to je bakchanálie naprosto žalostného fanatismu. Kdo jenom trošku zná dějiny Tibetu od, řekněme, konce 40. let minulého století, tak ví, že lidová Čína pozvedla Tibet z úrovně vyhladovělé, brutální teokracie, uplatňující ve velkém mučení a praktiky, prostě mnohem předstihující i evropský středověk, do úplně nového světa, jak ekonomicky, sociálně, tak duchovně. Viděl jsem i železnici, která tam prostě z čínského území vede. Je to něco, co by mohla závidět i Česká republika a tak dále. A ta snaha, jak si pošpinit zemi, která je motorem ekonomického vývoje celého světa, dělá mílové skoky v překonávání chudoby a zaostalosti zděděné z dřívějších dob randálem kolem Tibetu,
je, už je prostě trapná, fakta ji vyvracejí a já myslím, že bude nejlépe, když to necháme tak nějak jako plavat, protože soudní lidé vědí, že to je trapas, soudní lidé tomu nevěří, je to nezajímá v podstatě, soudní lidé vidí, že Čína se vyvíjí směrem k velmoci číslo jedna, ekonomické a tak dále. A snaha jí za každou cenu pošpinit nějakými historkami na téma Tibet skutečně jako díru do světa už neudělá. Jenom dodám, do roku 1953 bylo v Číně otroctví. Běžným zvykem tam bylo sekat těm otrokům ruce nebo prsty a zavěšovat si je, ty lámové si to zavěšovali k pasu, aby viděli, kolik mají vlastně podřízených, podaných. A ty v roce 1953 to vzala pod správu Čína a například nikdo tam neprotestuje, kromě těch lámajstických kněží, kteří protestují sebe, upalují se a podobně, ale obyvatelstvo Tibetu je v podstatě spokojeno, protože žije v klidu, v míru a nic mu neschází. A jenom nedávno jsem, Pepo, viděl takový americký dokument The Best Rivalist of the World a tam ukazovali jako osmý div světa právě železnici, čínskou železnici do Lhasy. To Lhasy teda hlavního města Tibetu přes permafrost a velice těžký a sami Američani říkali, že to je technický zázrak současnosti. Tak to jenom, aby jsme viděli, co se jako pod čínskou správou v Tibetu děje. Takhle bych to asi řekl. Souhlasím, já jsem viděl video o té železnici a to je skutečně špičkové řešení na úrovni osmého divu světa. Ano, ano, je to tak. Takže, Pepo, já ti moc děkuju, že jsi si na mě udělal čas a že jsme si tady mohli povídat. Přeju ti, ať se ti v tvé další práci daří a věřím, že se dožijeme toho, že si spolu jednou budeme povídat jako s předsedou strany. Děkuji, Vladimíre, tobě i pozorným posluchačům a těším se na příští pořad, kdy si takhle pěkně popovídáme. Hezký večer. Takže ještě jednou dobrou noc, Pepo. A vám, vážení přátelé, upozorňuji jenom, že si můžete poslechnout další podia. My si teď pustíme něco o lásce od Pavla Dobeše, protože lásky není nikdy dost na světě. A já potom předám vysílání na další studio Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji taky dobrou noc.